Okay. Yes. Well, welcome. So nice to be here once again. Jsem rád, že jsme se mohli setkat na dnešní přednášce opět. Please receive a warm welcome to this new lesson, our third lesson. Takže vítejte všichni na naší třetí přednášce z cyklu Výživa pro 21. století. We are broadcasting from the middle of the world, Ecuador. A jak vám hovořím z prostředku světa, přímo z Ekvádoru. I know in Europe you are going through some winter time still, but here is always sunny time. Vypadá to, jako by vám v Evropě se znovu vrátila zima, ale my tady máme stále krásné léto. So at least we send you warm hugs from down here. A tak vám aspoň můžeme poslat hřejivé obětí tady odsud z Ekvádoru. And well, you know, since we are talking about we have been talking about these past two lessons in regards of creation and everything associated with our health and our digestion. V minulých dvou přednáškách jsme hovořili o našem zdraví, o božím stvoření, o všem, co se týká našeho trávení. And we have learned how in creation God established everything in order for us to obtain the energy we need to live. A my jsme si povídali o tom, jak Bůh dal do přírody všechno proto, abychom mohli získat energii pro náš život. And God created in us this wonderful digestive system that is the mechanism for us to obtain energy. A Pán Bůh stvořil pro nás mechanismus, jak získávat energii. And today we would like to focus a little bit on the energy that is established and obtained in the plants we have to eat. A dnes bych vám chtěla říct dobrou zprávu o tom, jak můžeme získat energii, která pochází z rostlin, které můžeme jíst. So in the previous class we talked about how the sun, the rays of the sun, get into the leaves of the plants, of the trees and every green plant, and is the way they begin to absorb the energy from the sun. V minulých přednáškách jsme si povídali o tom, jak sluníčko se vstřebává do rostlin a jak tam vlastně vytváří tu absorpci těch minerálí. A my, když jíme ty rostliny, tak vlastně přijímáme tu energii ze slunce. Thanks to this mechanism, the plant begins a process called photosynthesis. A díky tomuto mechanismu rostliny začínají proces, který se nazývá fotosyntéza. The energy from the sun is nothing else but electricity. Víte, ta energie ze slunce, to není nic jiného než obyčejná elektrika. And this electricity begins to enter into the cells of the plant and a lot of chemical effects take place. A tato energie ze slunce se dostává do listů, kde probíhá řada chemických reakcí. Inside these cells of the plant begins a process from which we obtain what is called oxygenated water. Uprostřed těch buněk v rostlinách tím procesem fotosyntézy vznikají látky, which we call, how do we call those substances? We call the oxygenated water or hydrogen peroxide. Nazýváme to okysličená voda nebo také kysličník vodíku. This element is used to clean wounds or disinfect things, right? A vy víte, že peroxid vodíku se používá na čištění ran. So inside the leaves of the plant, a lot of oxygen
begins to work out its way. A tak právě v těch listech rostlin se hodně kyslíku dostává svou roli, hraje tam roli. And it's thank you to oxygen molecule that this electric mechanism activates and the energy process begins. Tak díky té roli kyslíku se tam aktivuje ta energie a začíná ten proces vytváření toho peroxidu. All that electricity and oxygen and hydrogen bonds to other elements such as carbon and begins to develop other tissues. A tam právě ta elektrika dohromady s tím kyslíkem a vodíkem začne vytvářet nové tkáně, nové molekuly. And this mechanism and this electric mechanism begins to push all the way to the roots. A tento elektrický mechanismus se dostává až dolů do kořenů. At the end of the roots, the root terminals, this electricity begins to electrify to give energy to the rocks that it comes in contact with. A na konci těch kořenů, ta elektrika, která přichází z toho sluníčka, až k těm konečkům kořenů, tak tam se ona uvolňuje a začíná aktivovat ty minerálie v půdě. These rocks or these minerals become chelated or become electrified, and this is how they are being able to attract into the roots and they become absorbed. A právě ty minerálie se elektrifikují, nabíjí se a tím způsobem začnou být přitahovány do těch kořenů a začnou se lépe vstřebávat. Of course, the soil is moist with water, so water interacts with that process and facilitates this absorption. A samozřejmě je lepší, když ta voda, nebo když ta půda je naplněná vodou, protože voda pomáhá v lepší vodivosti a absorpci těchto minerálů. So a plant becomes an element, a tool that contains minerals, chelated minerals, energized minerals, and batteries of electricity. A tak ta rostlina se stane takovou určitou baterií, která je elektrifikovaná skrze ty minerály z půdy a skrze sluníčko. And this element we call chlorophyll because is what gives the color to the plants, which is green. A právě co se vstřebává z těch minerálí, z půdy a vytváří se v těch listech díky působení vodíku, kyslíku a sluníčka, tak to je vlastně taková zelená substance, které říkáme chlorophyll. So from the soil, all these minerals are extracted like magnesium, calcium, carbon, everything that the plant and life needs. A tak z té půdy jsou extrahovány všechny ty minerály, které potřebujeme pro život, ať už je to uhlík, ať už je to vápník, ať už je to hořčík, všechno pro naši výživu. That is why everything in nature, like has to do with plants, is almost 99.9 green. A proto všechno, co máme v přírodě, téměř všechno z 99% je zelené. Yeah, precisely this morning, I had the opportunity to cut some lawn, to cut the grass here at my house. And I wanted to do that before the sun was too intense. So I began to cut the grass because it grows very fast. A já jsem musela ráno také sekat trávník a musím začít vždycky brzy ráno, než sluníčko vyjde a je silné. And this, is a thought that we can always relate to, because when you see under a microscope a molecule of chlorophyll. A to je zajímavá myšlenka, protože když se podíváte pod mikroskop na molekulu chlorofylu, you will realize that is exactly similar
to the molecule of hemoglobin. Tak si všimnete, že je velice podobná molekule hemoglobinu. The hemoglobin molecule is what gives the color red to our blood. Víte, že hemoglobin, to je vlastně červené krevní barvivo a způsobuje červenou barvu krve. We talked the other class that we cannot obtain these minerals and this electricity exactly the same way as the plants. My jsme si na začátku říkali, že my lidé nemůžeme přijímat energii a minerály stejně jako rostliny, my nemáme kořeny. And we have talked that our means for obtaining energy is through the digestive process, through eating. My jsme se učili, že Pán Bůh to zařídil tak úžasným způsobem, že my tu energii přijímáme z rostlin a tu energii ze sluníčka a z minerálu a díky našemu trávicímu systému ji vstřebáváme. And all of us are very happy when we are about to eat something, when we go to eat something. After this class, I'm sure some good food is waiting for you. A každý z nás máme velkou radost, když můžeme něco dobrého jíst jako nádherný dar, kterým nám Pán Bůh vyjadřuje, že jsme na něm závislí. But in our system, why are we not green as the plants? Ale jak to, že my z toho nezezelenáme, když jíme rostlinnou stravu? Well, that has to do because the molecules, as far as the chlorophyll and the hemoglobin, are exactly the same except the nucleus. V tom hraje velkou roli jádro té molekuly, protože jádro hemoglobinu, tam je železo, když to v jádru hemoglobinu, tam máme magnesium a ty dvě způsobují rozdílnou barvu. The nucleus of our hemoglobin is an iron atom, and is through this iron atom, that we can hold on to the oxygen for the different mechanism that our cells need to take nutrients from. Takže jádrem té molekuly hemoglobinu je železo a ono nám pomáhá vlastně přinášet kyslík a vstřebávat kyslík do naší krve. And this is the reason why our blood is red, because the iron, this irony colorant, you know, that when you see a piece of steel or something, it has this dark color. It's exactly for that reason why our blood is red. A právě z tohoto důvodu, když se podíváte na železo, když oxiduje, že, tak ono začne rezivět do červené barvy. A to je ta červená barva, která se také vyskytuje v naší krvi díky hemoglobinu. When somebody doesn't have enough amount of iron in the bloodstream in the system, the blood becomes a little lighter in its color, and we suffer from a condition called anemia. A určitě víte, že když mají lidé anemii, tak ta jejich krev není dostatečně červená, je taková světlejší. And when we have this situation, we realize that our blood molecule is a weak molecule, doesn't have enough attraction, because iron acts as a magnet. A právě proto, když nemáme dostatek železa, tak ta krev není tak hezky barevná a je to proto, že železo funguje jako magnet, přitahuje vlastně i ten kyslík, i ostatní živiny. In order for our hemoglobin molecule to hold to a very good, strong center of iron, needs a good electricity. A abychom mohli mít dobrou elektriku i v našem systému, potřebujeme mít dostatek železa. When there is not enough electricity in our system, there is not enough connection with the iron atom, and this magnetism becomes weak.
A tak právě ten proces toho magnetismu, kdy přitahuje naše krev ty živiny, je hodně závislý na tom dostatku železa. So, in order for us to have a good, a strong hemoglobin molecule, we need good iron and good energy. A tak, abychom měli silnou krev a dostatek hemoglobinu, potřebujeme v naší výživě dostatek železa a také i dostatek kyslíku a těch ostatních živin. So, when we eat this rich food, this rich energy food that comes in the green plants that have a lot of energy in the chlorophyll, tak když jíme potravu, která je bohatá na energii, díky tomu, že jíme zelené lístečky, které obsahují hodně chlorofylu, and we understand that the nucleus of the chlorophyll is a magnesium atom. A v tom chlorofylu je zase v jádru té molekuly hořčík, magnesium. And is this mechanism that when we eat, our body, our digestive system can pull electrify these energized minerals from the chlorophyll so we can obtain this energy and the minerals. A tak tělo vlastně si může vstřebat, přijmout ty minerálie právě z těch živin, právě díky také tomu hořčíku a díky tomu železu, aby bylo obohaceno živinami pro zdravou funkci. And yes, you can see here in the picture, you can see a very delicious green juice. Tady se můžete podívat, jak krásnou barvu má ten zelený džus, který si můžete udělat z jarních traviček. And these greens have to be a part of our diet every day. A věděli jste to, že tyto zelené travičky musí být součástí naší stravy každý den? So let's think about, a little bit farther, in regards of the chlorophyll itself and this atom that bonds together, that ties together the rest of minerals to its molecule. That's magnesium. Pojďme si povědět něco, co pro nás dělá to dobrodění chlorofylu, protože on pro nás do naší stravy a organismu přitahuje velice důležitý prvek a tím je právě hořčík. So we talk about about 300 and many reactions, chemical reactions in which this molecule has to be present to give us energy. Takže tam se jedná asi o 300 různých reakcí, které se musí odehrát, abychom z této molekuly chlorofylu dostali energii. Among the most important, we have to help us in the processes of nerve impulses that need to be carried from one neuron to the other. Jedna z těch nejdůležitějších rolí, kterou nám umožňuje chlorofyl, je přenos nervových impulzů z jednoho neuronu na druhý. So it's extremely important for a good electrical conduction within our nervous system. Takže magnesium je velice důležité pro dobrý přenos, nervový systém v našem nervovém systému. This is extremely very, very important. How we talked about, the importance of electricity to flow with no hindrance in every cell of our body, and we need magnesium for this carrying process not to be stopped. A protože víme, že právě přenos těch nervových impulzů v našem těle je to nejdůležitější, abychom mohli jasně myslet, aby fungoval správně celý náš systém, tak tady vidíme, jak důležitou roli hraje magnézium pro fungování celého našeho systému. It is important to mention here that magnesium is the right hand and it always has to be present for another important mineral
to be absorbed, and this is calcium. Proto, abychom mohli vstřebat vápník, tak vždycky potřebujeme dostatek hořčíku. So every time that we are talking about this chlorophyll nucleus called magnesium, every time we talked about magnesium, we always deal with calcium. Takže kdykoliv hovoříme o hořčíku, tak vždycky potřebujeme, nebo promiňte, o vápníku, o dostatku vápníku, tak vždycky k tomu musíte přidat i hořčík. Wherever magnesium is present, calcium will come along. Protože kdekoliv, kde bude dostatek hořčíku, tak se vám přitáhne do těla i vápník. And calcium has a very important role for the correct energy connection within every cell. A kalcium je zase velice důležité pro přenos energie uprostřed buněk. You know, this is very important. This is extremely important. We are talking about magnesium, how it will interact with many processes, but I just want to leave clear that it's thanks to the magnesium element that calcium will be present in the cells. Takže proto, aby vápník mohl být přítomen v našich buňkách, tak je velice důležité, aby jsme měli dobrý příjem hořčíku. And this calcium is the one that is going to regulate the energy flow for the cells. A kalcium nám dokonce pomáhá regulovat energetický přenos mezi buňkami nebo v buňce. So we understand now why magnesium is so important in order to give place for the work of calcium. Takže teď už rozumíme, proč je magnézium tak důležité pro formování našich kostí a zubů, prostě pro vstřebávání vápníku. So, going back to this magnesium and all the other minerals that come along, of course, as we are seeing here of the chlorophyll, we see the benefits in proper maintaining a proper temperature within our system. A dokonce to má i velice důležitý vliv na správnou tělesnou teplotu, regulaci teploty. We talk about magnesium, you know, and these other minerals to be important for disintoxicating our body, you know, keeping toxins away. A co dokonce dokáže magnézium je, že stahuje z našeho těla jedy, takže nás detoxikuje. So here, the next point, we see here the production of energy. We already talked about how this works. It facilitates the entrance of calcium to the cells. A pak jsme si taky řekli, že magnézium umožňuje lepší produkci energie. Proč? No, protože s ním přichází kalcium a to je zodpovědné za energetické funkce v buňce. In the same way, for the structure of our bones and teeth that are established by calcium, magnesium helps the calcium to get into them. A tak můžeme říci, že magnézium je velice prospěšné, proto aby jsme měli silné kosti a kvalitní zuby, protože umožňuje dostat kalcium tady do těchto struktur. So we are thinking about all this. Remember, the nucleus of chlorophyll is magnesium because it's the ingredient that, like the key to open up the doors for the rest of minerals to do their work. A takže můžeme říci, že magnézium je jako takový klíč, který nám otvírá buňky, jejich funkce, aby mohly správně fungovat v mnoha ohledech. It is very important to talk about protein synthesis. That means the breakdown of protein. A magnézium také hraje velkou roli v tom, že nám umožňuje rozložit bílkoviny a syntetizovat z nich nové esenciální například. A ty, které tělo potřebuje. Of course. That is more into a chemical context farther down in the different cells of our body.
A samozřejmě, že to se více děje v různých buňkách našeho těla. But when we talk about digestion and the first element that we talk about digestive organ, we talk about the stomach. Takže když budeme hovořit o trávení, tak začneme v žaludku. And we talked about how the juices, the stomach juices, the acids in the stomach have to be very acidic, very strongly acidic. A my jsme si řekli, že ty žaludeční šťávy musí být velice silně kyselé. And they need to be that way because they need to cut down, to break down the proteins that are present in the food we swallow. A je to proto, že oni musí rozložit ty bílkoviny, které jsou přítomné v jídle, které polikáme. You know, we have powerful enzymes in our juices, stomach juices, like pepsin, that is the one in charge to break down into peptides and break down all these proteins, extract them from the food we eat. Víte, že součástí žaludeční kyseliny je například enzym pepsin, který nám pomáhá rozložit ty bílkoviny na různé peptidy a pomáhá nám vstřebávat ty živiny, které jíme. So the food becomes a very acidic bowl inside our stomach. Takže uvnitř našeho žaludku se najednou to jídlo celé začne stávat velice kyselým. But it is interesting that when this food is going to the small intestine, other kinds of juices like pancreatic juices and the bile from the liver, they are very alkaline. Ale když potom ta trávenina pokračuje dál ze žaludku do duodena, tak tam, kde už potom v tenkém střevu se vstřebávají také i pankreatické šťávy, tak ty už jsou zase alkalizující. So they counteract the acid juices from the stomach for other kinds of nutrients to be extracted. A to je úžasné, jak oni vyvažují tu kyselou reakci toho žaludku a vlastně začínají dělat to jídlo alkalickým, tu tráveninu, protože zase v alkalickém prostředí se vstřebají jiné typy živin. Among those nutrients, macronutrients that need to be extracted from the food farther down in the small intestines, we have the fats, the oils. A právě mezi těmi nutrienty, které se musí vstřebat v duodenu a v tenkém střevu, tak tam patří také tuky a oleje. And these juices have to be not acid but alkaline. And what do you think is their main ingredient? A protože ty trávicí šťávy z pankreasu tak ty musí být zásadité, tak co si myslíte, že je jejich hlavní součástí? Magnesium. Opět je to hořčík. So the magnesium is the agent that takes away the acid form, you know, from in the different parts of our digestive circuit. Takže je to právě ten hořčík, který nám pomáhá o to překyselení kdekoliv v našem trávicím systému. Now you can comprehend the importance to eat your vegetables or to have your green juice every day or whenever, you know, or your salad, right? Your vegetables every day. So you will have enough magnesium and enough calcium to take away the acid in your small intestines so fats can be absorbed. Takže teď už vidíte, jak důležité je mít dostatečný příjem zelených lístečků, čerstvé zeleniny nebo těch šťáv zelených proto, abyste měli dostatek kalcia a hořčíku, abyste mohli mít alkalické šťávy právě pro vstřebávání tuku v tenkém střevě. So we see this wonderful activity that chlorophyll and magnesium and the other minerals have to do
for our good digestion. Takže vidíme, jaký zázračný mechanismus Pán Bůh vytvořil proto, aby naše trávení mohlo fungovat. Okay, so going down a little bit farther, more into other benefits that we have from, let's go one up. We find, there, relief. We have to understand that as calcium and magnesium, as I told you, there's the big brother calcium and the little brother magnesium. Já jsem vám už řekl, že ten velký bratr, to je magnézium a jeho mladší bráška, to je kalcium, ty jdou vždycky spolu. And we see that in the musculatory system of our body, a právě pro svalový systém našeho těla, they both, calcium and magnesium, work as a team. Tak opět kalcium i vápník pracují jako jeden tým. We need calcium for the muscles to become tight and strong. My totiž potřebujeme vápník proto, aby svaly mohly udělat dobrou kontrakci, aby byly silné, pevné. And magnesium is necessary for the opposite effects of relaxing and calming down the tension in the muscle. A zase magnézium je nutné proto, aby uvolnilo ten stažený sval. So for a good muscle workout and for a good, physique in the body, we need always a good source of calcium and magnesium. A tak pokud chcete mít silné svaly, chcete být ale zároveň dobře flexibilní, no tak potřebujete obě dvě ty živiny, i vápník, i hořčík. Remember that our cardiovascular system also works under this mechanism. Nezapomeňte, že srdce to je také sval a i on, celý vlastně kardiovaskulární systém, pracuje na tomto mechanismu kontrakce a relaxace. We need these two elements to have, the different movements in the cardiovascular line. We have systolic and diastolic movements, contraction and release, and we need these two minerals to work out good. A dobře víte, že naše srdce to je pumpa, která dělá stažení a uvolnění. A právě tam hrají roli oba dva tyto minerály. And we need also for the respiratory system that it also relates to muscles to expand when we breathe in and to contract when we exhale. A také to stejné je potřeba v našem dýchacím systému. Když vlastně se nadechnete, tak aby se ty dýchací svaly uvolnily a zase, když vydechujete, tak aby se stáhly. So for our good health, for our cardiovascular system, for blood irrigation system, and for muscle proper workout, we must understand that we need chlorophyll. A tak vidíte, jak mnoho rolí chlorophyll má. Jednak pro kardiovaskulární systém, pro naši dýchací soustavu, pro naše svaly. Všude tam potřebujeme hořčík i vápník. And of course, we must understand that there are other nutrients very necessary for all these processes to work out in harmony and give us a proper well-being. A není to jenom vápník a hořčík, který tolik potřebujeme. Potřebujeme více důležitých živin, které se nacházejí v zelených listech, pro to, aby fungovaly správně funkce našeho těla. We have to understand that is the way the chlorophyll with all these minerals are very, very important for keeping our liver detoxified. Protože chlorophyll velice dobře pomáhá také detoxikovat i naše játra. Have you heard of this problem, fatty liver? Už jste slyšeli o tom, že lidé někdy mají stukovatělá játra? Have you understood these problems that people have with their bile
the gallbladder, if I am not mistaken in English, vesicula biliar. Okay, thank you. That has to give us the proper bile to our digestive program. That comes from the liver. So we need a clean liver for a proper production of bile. A víte, že právě někdy té produkci žluči ze žlučníku také vadí, když ty játra jsou stukovatělá a právě pro tu správnou kompozici žluči potřebujeme opět chlorophyll, proto aby játra fungovala správně. When the digestive organs like the liver, the intestines, they are saturated with fat because we eat lot of fat. A protože my konzumujeme velké množství tuku, tak potom jsou jak naše játra, tak naše krev saturovány hodně tukem. Then we are going to suffer from fat that is not being diluted, is not being digested, and these fat molecules become attached and become the covering, literally covering these organs. A víte, že když nemáte dostatek žlučí, dostatek chlorofylu pro to, abyste ji tvořili a vaše játra, aby nebyly stukovatěla, tak nedojde k dobrému rozložení vlastně toho tuku a potom vaše buňky jsou pokryté tukem, což je velmi nebezpečné pro zdraví. And unfortunately, the fat that people usually eat that comes from animal origin brings along another ingredient that is called cholesterol. A na neštěstí právě ten tuk, který lidé konzumují, většinou pochází z živočišného původu a tam hraje velkou roli cholesterol. And cholesterol, what gets in contact with air when you fry a piece of meat, and that cholesterol gets attached with the oxygen, it becomes hard and becomes oxidized. A to, co je velice nebezpečné, je, jakmile se cholesterol dostane do kontaktu se vzduchem, tak se stává velmi nebezpečným. Říkáme tomu, že je oxidovaný ten cholesterol. And that oxidized cholesterol cannot be digested in our body. The cells cannot use something that is oxidized. A to se děje třeba při smažení, nebo když máte máslo, nebo sušíte mléko. A takový oxidovaný cholesterol prostě naše tělo nedokáže vstřebat. Just like when you cut an apple and you leave it on the table for a full day, later in the evening you will see that it has oxidized, right? A to máte jako s jablíčkem, že? Když si ho rozkrojíte a necháte ho třeba půl dne, tak vám za chvilinku zoxiduje a zhnědne. The same happens with cholesterol, and is something once it's oxidized, it cannot be used. A to stejné se děje i s cholesterolem. A jakmile zoxiduje, tak se stane pro naše tělo velmi nebezpečný a už nepoužitelný. So in top of that, you don't eat chlorophyll, you will not be able to even get the bad cholesterol, the oxidized cholesterol, even out of your body. A protože jsme si řekli, že že chlorofyll nás detoxikuje, pokud ho nebudeme jíst, tak nebudeme schopni se zbavit ani toho nevyužitelného cholesterolu z našeho těla. So chlorophyll is extremely important for these juices, pancreatic juices, and the bile from the liver to clean the liver and to process the fats and to take away the bad fats and cholesterol. A opět vidíte, jak velmi důležitý je chlorofyll proto, aby nám nejenom zásobil naše šťávy z pankreasu, aby byly dostatečně alkalické, ale také i proto, aby nás zbavil toho špatného cholesterolu, aby pročistil naše játra i naše buňky, aby nebyly stukovatělé. So
when we talk about somebody who may have kidney stones or gallbladder stones, means that this cholesterol, oxidized cholesterol, has become a rock and then mixes with other ingredients or elements that are just floating around and becomes these rocks and stones that damage the tissues. A věděli jste o tom, že když má někdo třeba ledvinové kameny, nebo žlučníkové kameny a jiné, takže tam se nachází právě tento nestrávený a nevyužitelný oxidovaný cholesterol, který na sebe naváže další látky a vytváří tyto tvrdé, ostré, hranaté předměty v našich orgánech? So we can relate a lot of health conditions that we know, like osteoporosis, insomnia, constipation, that are related to a lack of minerals. A tak můžeme říct, že je to řada nemocí, které se vztahují k nedostatku minerálí, protože nejíme ty zelené travičky. Můžeme mít osteoporózu, můžeme mít nedostatečný spánek, insomnii, můžeme mít I forgot the two. Insomnia, that means not be able to sleep. I know, but the other two conditions are? Osteoporosis, which is bone lack of minerals, and constipation, not being able to go to the bathroom. Mm-hmm. And then the fourth one? And then we have, heart attacks, heart problems. We have hypertension. I am just reading what we have here. Oh, okay. Is that? Or yeah, just heart problems. This one, yeah. Takže tady už je máme vypsané, všechny ty zdravotní problémy, které se váží k tomu nedostatku minerálí, protože nejíme ty zelené travičky, můžeme mít osteoporózu, můžeme mít problémy se spánkem, můžeme mít premenstruační syndrom, anebo vůbec srdečně cévní problémy, jako je vysoký tlak, nebo infarkt. Yeah. Hypertension, high blood pressure. A také vysoký tlak je z nedostatku minerálí. Může být. Yeah, we talked about this, right? Because, the expansion and the contraction, right, of the arteries, they need these minerals. Protože tak to funguje i v celém kardiovaskulárním systému. Proto, aby se ty cévy nejenom stáhly, ale i uvolnily, tak potřebují kalcium i vápník. Someone with high blood pressure is a sign that person is not eating enough minerals from the chlorophyll. A je celkem možné, že lidé, kteří trpí vysokým tlakem, tak nejedí dostatek minerálí, protože nemají chlorophyll. Then we suffer also from migraines or very heavy headaches. A taky lidé mohou mít velice silné migrény a bolesti hlavy při nedostatku minerálí. And all of this is related with our circulatory system. A to se také váže k tomu cévnímu systému, který nefunguje správně. And we must, as we talked, remember, we know that when we talked about chlorophyll, we talked about the key that opens doors, that is magnesium, but then all the other minerals that are extremely important for their functions. A my jsme si říkali, že chlorophyll je takovým klíčem, který otevírá všechny správné funkce lidského těla a že se k tomu váží ještě další minerálie. And we have the situation of also the other mineral called zinc, which is very, very necessary for the immune system and also for the glands that produce hormones in our body. A jedná se tady speciálně o minerál, o zinek, který je velice důležitý jak pro imunitní systém, tak také i pro jiné funkce lidského těla. So, when we think about, chlorophyll, we are seeing the whole pharmacy in one bottle.
Takže představte si, my hovoříme o jedné substanci, o chlorofylu, ale ve skutečnosti je to celá lékárnička. Many people say, oh, I don't like my greens. They don't taste so good. Mnoho lidí řekne, já nemám rád zelený trávy, to nechutná dobře. Hello? Yes, I can hear you. You can continue. Okay. So we can think in this situation that some people may say, I don't eat vegetables because I don't like them. I don't like greens. Takže mnoho lidí vám řekne, ne, já nejím zeleninu, protože mě ty zelený trávy nechutnají. Young people, give me a hamburger, give me a hot dog, give me pizza, but vegetables, oh no. Mladí lidé vám řeknou, no, hamburger to můžu, pizzu to můžu, hranolky, proč ne, ale prosím, hlavně mi nedávejte zeleninu anebo nějaké zelené šťávy. And I go to the health food store or the pharmacy and I buy a mineral and vitamin supplement box. Jenomže potom jdou do lékárny a koupí si nějaký suplement na minerálie a vitamíny. And when ladies, right, we go also to the other slide, we see how women, they are really in trouble if they don't eat minerals. A když ženy prochází například přechodem, tak v menopauze, pokud nemají dostatek minerálií, tak opět se jim projeví premenstruační syndrom s řadou problémů. And we see osteoporosis, which means lack of minerals in the bones. A dokonce i osteoporóza vzniká, že v pozdějším věku opět díky nedostatku minerálí v kostech. And we find that women suffer from these menstrual conditions, you know, premenstrual conditions or whatever that has to do with their hormone balance. A protože chlorophyll hraje významnou roli také ve vyvažování hormonů, tak vlastně všechny ty příznaky, kterými trpí ženy během menstruačního cyklu, tak opět jsou závislé na dostatku minerálí. Women need 7 more times more minerals than men. Věděli jste to, že ženy potřebují 7krát více minerálí než muži? Especially young women who are in their age that they can have children. A zvláště mladé ženy, které jsou v období, kdy mohou mít děti. So a young woman, of course, a woman in general, but especially those who are in the childbearing ages, they have to understand that even for their future, they must have plenty of mineral intake. A právě v tomto věku by si ženy zvláště měly hlídat dostatečný příjem svých minerálů. So, what are the best ways of receiving the minerals? Takže otázka na vás, přátelé. Co je tím nejlepším způsobem, jak ty minerály přijmout? The supplement box from the pharmacy? Musíme si koupit nějaký multivitamin nebo minerálovou bombu někde v lékárně za 500? Or the chlorophyll from the plants? A nebo si zadarmo můžeme natrhat zelené lístečky z rostlin a dát si je do salátu nebo si je odšťavnit. Is there any difference? Myslíte si, že v těch dvou je rozdíl? Yes, there is a difference. The difference is that the minerals that come in the chlorophyll, they have electricity. Velký rozdíl. Protože ty minerálie, které máte přímo z těch rostlin, oni obsahují právě tu elektriku, ten náboj energetický. They are energized, they have energy charge. A protože jsou nabité těmi jonty, tak proto mají daleko větší efekt na vaše tělo. Meanwhile, the majority of the supplement minerals, they are in their inert or with no electricity within them.
that they cannot be used by our body. A ta špatná zpráva u těch minerálí, které si koupíte z lékárny, většinou v nějaké anorganické formě, tam nejsou nabity vlastně těmi ionty, tou elektrikou, která se potom lépe vstřebává do našeho těla a tím pádem jsou pro nás velmi těžce stravitelné. Yes, we can use supplements, but we cannot depend on them only. Samozřejmě, že můžeme použít suplementy minerálové, ale není rozumné být na nich plně závislí. We must make sure we eat chlorophyll. Musíme si být jistí, že máme dobrý příjem chlorofylu. So, I don't know if so far we are okay. I hope by this lesson we have had today, we are a little bit more encouraged to take the advantage of eating greens and green vegetables. Tak já věřím, že dneska jste porozuměli tomu tématu, že jste pochopili, jaký velký význam má to jíst zelenou listovou zeleninu. Of course, there are other plant foods that provide us high amounts of magnesium and other minerals, like the nuts, which are the fruits of some plants. A také jsou jiné zdroje magnézia, jako například ořechy. The seeds from the plants, the parts of the seeds are also rich in these minerals. A také některá semínka, obilniny mají bohaté zásoby těchto minerálí, magnézia, kalcia. So we can eat the different foods that we like, right? The grains, the beans, the nuts, dry fruits, everything. Takže můžeme to kombinovat, ty zelené lístečky s oříškama, s obilninama, se semínkama. But the main source for our mineral intake is going to be the greens. Ale naším nejlepším zdrojem minerálí budou zelené listy. So I hope you will be encouraged to have a good salad for your lunch later on. Oh, yes. Dinner. Takže věřím, že budete inspirováni k tomu, abyste si váš salát obohatili čerstvými lístečky, ať už z pampelišky, nebo z kozí nožky, nebo z kopřivy a různých jiných zelených lístečků a že si na něm pochutnáte. Thank you, Steve. Yes. Thank you. Yes. A máte nějaké otázky k dnešnímu tématu? Chtěli byste něco vědět? Have you heard that like we are not the cows, we cannot digest the fiber from the green leaves? Some say that you have to have it juiced without the fiber. Is it true? That's a very important question. We have two kinds of fibers that we need. One is soluble fiber and the other one is insoluble fiber. Ano, máme dva druhy minerálí, dva druhy vlákniny, které potřebujeme. Jednak je to vláknina vstřebatelná a jednak je to ta, která se nevstřebává. So the one that is hard and acts like a brush is called cellulose, and that acts as a mechanism to clean out the ducts of our digestive system. A ta nestravitelná vláknina má velmi důležitý význam v detoxikaci našeho systému, protože funguje jako celulóza a vychází z těla ven a naváže na sebe ty toxiny a odstraní je z těla ven. So yes, you need greens for that purpose. There are in nature very hard kinds of cellulose and hard fiber, like the fibers from the cane plant, that are very strong for us to swallow. Only horses can swallow that. Jsou některé druhy vlákniny, které se velmi těžce vstřebávají. Například vláknina z třtiny. To je tak tvrdá, těžce stravitelná, že to snad jenom koně dokážou vstřebat. So we have to use what is suitable for our body.
Takže pokud budeme používat vlákninu, která je nevstřebatelná, tak by to měla být taková, kterou jsme schopni pozřít. Yes, that is a great important question because we need enzymes to absorb these minerals, and unfortunately, as we grow in age, the enzymes from our body becomes diminished. A tak my také potřebujeme enzymy, aby byly vstřebatelné i právě ta vláknina, i ty ostatní živiny. A je pravdou to, že jak stárneme, tak ty enzymy nám z těla mizí. So if you have a weakened body, a weakened digestive system, if you have suffered some disease or you are going through some health problems, you have to eat partially raw vegetables and partially steamed or lightly cooked vegetables. A tak pokud máte například slabé trávení nebo nějakou trávicí nemoc, tak pak byste tu zeleninu si mohli napařit a ona bude pro vás lépe vstřebatelná. A některé typy, třeba listové zeleniny, která se lépe vstřebává, tak můžete jíst syrové. So yes, for someone who is ill and needs to recover, they can use the juice from greens in small amounts. Make sure you use some lemon juice, mixed with lemon, in order to the stomach acids to break down as much as possible. Takže když někdo má slabší trávení a je po nějaké nemoci a není schopný dobře vstřebávat tu vlákninu, tak ano, pak se doporučuje ty zelené lístečky odšťavnit a pomaličku zvyšovat tu dávku. A je velice důležité, když ty zelené travičky jíte dohromady s citronovou šťávou, protože ona vám pomáhá lépe vstřebávat ty živiny, umocňuje činnost té žaludeční kyseliny. But the recommendation mainly is for such a person who has a weak system or is recovering from some bad disease or something, or is going through something bad, to use steamed or cooked vegetables blended into a soup type of cream. The person can eat something mildly cooked, because that way the enzymes will be more available for that weak body to absorb these minerals. A pokud je někdo nemocný a opravdu má slabé trávení, tak se doporučuje tu zeleninu lehce napařit a potom ještě rozmixovat. A tím způsobem se ty enzymy lépe dostanou ven, budou umocňovat to trávení, prostě proběhne to hladčeji. So that will be something to take in consideration. But of course, we are not mentioning by any means here that our diet must be only upon greens, because again, we don't have enzymes to break them down raw all the time. We need to always use cooked vegetables as well, always. Takže my nemůžeme jíst všechno syrové, protože nemáme vždycky všechny enzymy na to, abychom rozložili všechny typy trávy a zelených listů. Takže měli bychom to střídat, určitě jíst některé typy zeleniny syrové a některé napařené, vařené. So remember this, balance, have some good raw vegetables and salad is great, and also have some cooked and steamed vegetables in your diet, so you always have both. Takže proto je dobré mít obojí, jak syrový salát, třeba z listové zeleniny nebo mrkvičky, rajčátek, ale zároveň mít i dušenou zeleninu, například z červené řepy a jinou. Steve, and there is also a question here. What do you think about a roasted vegetable? Like some are frying it on the pan. Is it healthy, or bake it with oil? Well, how can I say this? Of course, when we think about when you are going to fry something, specifically fried, you have to understand that there is always people who they prefer not fry things, whereas others may use a little bit of oil
for sauteing vegetables, and that in itself is not a bad problem. It's not that if you are using some oil, a tablespoon of oil to saute some vegetables in your skillet or in your pan, is going to damage them. If you do it for a short time, maybe 5 minutes the most, there's no problem. Mm-hmm. Pokud používáte olej do vaření, nikdy by to nemělo být na dlouhou dobu, protože tam dochází k poškození toho oleje, k vytváření volných radikálů, takže je lepší, když se to třeba dusí na vodě, ale potom třeba ke konci můžete na kratoučký čas dodat trošku oleje, jenom aby se to orestovalo. In fact, it's a great way to eat vegetables. Saute them in a pan, with a good fire. You just put a little bit of olive oil or any kind of healthy oil, and just for a matter of 3 minutes, you saute them, and that will give a very nice, crunchy, halfway cooked vegetables, and that's a great way of eating them. Along with some raw and some juices or whatever else you want to use. A když to chcete udělat opravdu velmi chutné, tak můžete tu zeleninu jenom velmi krátce opéct na trošičce oleje. A ona potom trošku změkne, bude taková křupavá a samozřejmě dohromady to musíte jíst se syrovou zeleninou i s napařenou zeleninou, abyste nejedli jenom ty smažené věci. You can bake them. You can bake baked vegetables as well, You can steam them. I mean, there's the variety of ways, Everyone has to be conscious on how you will, enjoy eating them within a frame of a healthy lifestyle. Within a frame of that, you can choose different ways, no problem. Takže samozřejmě můžete si zvolit i to, že si upečete zeleninu třeba na voskovém papíru na pečení, nebo jenom trošičku podlejete vodou a pokapete olejem na povrchu, nebo si ji můžete napařit, nějaké lístečky nebo růžičkovou kapustu, nebo ji prostě vaříte s bobkovým listem jako květák a podobně. Takže je řada forem, jak tu zeleninu můžete zpracovat, aby byla chutná a zdravá pro vás. In general, vegetables should not be cooked more than 10 minutes because that is the period in which they are okay. Beyond that, they lose a lot of enzymes and they just die. They don't have much thing to offer once they are too overcooked. Mm-hmm. Nikdy bychom neměli zeleninu převařit. Vždycky, když ji zpracováváte tepelně, maximálně 10 minut, a aby tam ještě zbyly nějaké enzymy, které jsou tak důležité pro trávení. So I guess it's something, we can, always think about, and let's try, we have to use our free mind, our good common sense, and enjoy. You can put some, salt, spread some salt, some herbs, and you can prepare many delicious dishes. Můžete použít svou kreativitu. Když používáte zelené rostlinky půl na půl s normální zeleninou a ochutíte je citronem, solí, troškou olivového oleje, tak vytvoříte skvělé saláty plné květinek, sedmikrásek, pampelišek z bohatých na vitamíny. Takže to jsou živiny, které jsou daleko bohatší ještě na minerály a vitamíny, než je obyčejná zelenina. Stačí k tomu trošku kreativity a běžného selského rozumu. We are talking about a general regular situation. Of course, when there is certain specific conditions, some people may go on raw diets for a week or two, no problem. You can go on a raw diet, eat only raw foods, raw vegetables, juices for a few days, no problem. The problem is when there is too long periods of time in this condition that begins to affect the good health, and that is not good. So we must always search for good advice in order to pursue treatment for whatever situation we may have. Do you mean that to be vegetarian, to eat only raw, it's not healthy? That's what you wanted to say? What I wanted to say, yes, is eat only raw for long periods of time is not healthy, is not good. We must understand that we need cooked food
because is the way are the means to obtain enzymes and things that we need for absorbing the nutrients. If you don't cook them, you are going to lose a lot eventually. Takže Steve říká, není problém, když si dáte i třeba den, 2 nebo týden na syrové stravě, ale trvale být na syrové stravě, to nám brání v určitých enzymatických funkcích, protože právě to vaření pomáhá rozložit určité struktury a lepší vstřebávání enzymu. Takže je v tom balanci, v tom vyváženost mít i vařenou nebo napařenou zeleninu a mít i syrovou ideálně v kombinaci. So, yeah, that was very practical. Thank you so much. So I hope we will go more green now after your lecture. Věřím, že se nám podaří více zeleného zakomponovat do naší stravy po této přednášce and that we will be strong, healthy. And thank you, Steve, for your time, for all the advice, and we will look forward to your tomorrow's topic. Okay. Okay. Blessings God bless to everyone. you. Ciao. Greetings. Ciao. Thank you.